Bijte na poplach! Město je v plamenech. Spaste se! Výkřiky a nářek nesly se ulicemi Prostějova, když jsem se tehdy chlapec ledva 16letý skrýval před ohnivým kohoutem zachvátivším městské střechy. Vrylo se mi do paměti ono odpoledne 27. dubna léta páně 1697. Vichr rozkatil živel a ten spolikal domy na Vápenici a domy u brány Olomoucké. Zvony chrámu Kříže svatého, bijící najprve na poplach, žárem byly roztaveny. Viděl jsem padnout popelem židovské ghetto i se synagogou. Vpravdě tragický den. Sklíčenost vedrala se do srdcí prostějovských. Obnova dlouhá byla a lidu úsilí značné. Běda. Přerušena byla ranou morovou, nečekaně a krutě. Onen rok 1714 zastihl mne v praxi advokátské ve službách rodu Lichtenštejnského. Raději bych však, kdybych na něj nemusil více vzpomínat. Před plameny dalo se prchati, však před morem nikoli. Uzavřeno bylo celé město. Bylo slyšet láti ranohojičům za daremnost a vypočítavost. Útěchou a pomocí jedinou tak byla modlitba. Nunc et in hora mortis nostre. Amen. Vynesme mrtvé! Dočkal jsem se ve zdraví 33 let, věku, v němž byl náš pán přibit na kříž. Někteří mý přátelé nebyli tak šťastní. A tak jsem se já, Karel Antonín Schellenberger, zavděčen, stal donátorem a hybatelem stavby sloupu ku slávě panenky Marie Ochranitelky. Lid povšechný a děkující vybíral se mnou místo vhodné a viditelné. Ring na velkém našem náměstí ukázal se dostatek významným. Stával na něm kdysi pranýř. Opatřit nechal jsem kamenný podstavec s římsou, napokon na něm sloup samotný s podobiznami andělů. Na vrcholu pak panenku Marii s jezulátkem stojící ve zlatě na podnoži. Sloup vítězný, radostný symbol přežití našeho nad nákazou, vztyčili jsme ještě téhož roku, kdy se metla morová z města Prostějova stáhla. Důvod to byl k oslavám a radostem všeobecným. Již v pozdním mém věku, hledíc na sloup, vím, že radostným a blaženým mohu zůstati. Jásání se nese městem. Sláva, Maria milosti plná, voláme sláva.